hodně jsem spokojený, že nám vyšlo všechno, co se týká podmínek, počasí, to, co jsme chtěli udělat a nějakým způsobem nacvičit, jsme udělali. Samozřejmě máme ještě ten poslední týden doma, i když to bude asi trošku v jiných klimatických podmínkách, ale vesměs jsme spokojeni. No, já vidím, že hráči se posunuli hlavně v tom, že na každý trénink jsou maximálně soustředění a koncentrovaní, s trénou s velkým nasazením. Cítím trošičku už možná i únavu na nich, ale to asi s těma tréninkama a s těma zápasama přichází. Takže já jsem spokojený a uvidíme, že jestli to přeneseme samozřejmě do ligy. Nám ty zápasy, i když jsme prohráli to poslední utkání 1-0, tak si myslím, že to bylo velice výborný výkon a to mužstvo i na lavice žilo s těma klukama, co byli na hřišti, takže to je základ podle mě, jestli chce být někdo úspěšný, tak si musí navzájem držet palce, protože hrají za jeden tým, takže toto si myslím, že jsem velice spokojený s to. No tak já myslím, že Svozka samozřejmě neodehrál nic, trošku zabrzdilo to, že mu to koleno nateklo, ale věřím, že zase do toho brzo vrátí a že naskočí do mužstva. Není to jen on, já myslím, že i třeba Kuzma to podobný, jako prakticky po operaci menisku, ale už nám odehrál dvakrát poločas nebo nějakou minutáž, teď dostane další, takže věřím, že se do toho dostane co nejdřív. Já jsem za to hrozně rád, samozřejmě všechny kluby řeknu, v naší republice dělají s tím, že chcou svoje odchovance zabudovat do toho prvního mužstva a musím říct, že hlavně ti kluci nejsou tady jenom náhodou, oni mají kvalitu, takže věřím, že se brzo všichni prosadí a že budou těma nosnýma hráčima Baníku. Tak každopádně je to velice důležitý článek, je vidět hned i ve hře, když je na hřišti, takže ho hodně využíváme, ale každopádně tak museli bychom si poradit. Tak momentálně na to nemyslíme, protože tady je, ale zase na druhou třeba stranu, když řeknu, výkon Peti Jaroň v posledním utkání byl výborný. Každopádně teď se ještě mladý hráč potřebuje se trošku někdy sklidnit a některé se situace řešit jinak, než je řeší, ale může to být do budoucna určitě náhrada. Tak Honza od té doby, co přišel, vlastně on měl dlouhodobý zranění, pak začal někde v Bčku, my jsme ho dali do kádru zpátky a to je jeden taky z nosičů takového výkonu, je to zkušený hráč, je dobře připravený po té fyzické stránce, takže já jsem s ním velice spokojený. Trénujou taky dobře, odchytali dobrý zápasy, takže uvidíme, my se budeme vždycky rozhodovat v daném utkání, ale Lešli samozřejmě zůstává jedničkou v bráně, protože ty zkušenosti jeho a vůbec jak trénuje, jak se chystá, tak jsou furt na vysoké úrovni, takže já věřím, že oba dva, my nebudeme určovat dvojku, víceméně se budeme vždycky rozhodovat podle nějaké výkonnosti. Platí, zase dáme minutáž, cítím už říkám na některých hráči, co mají odehranou větší minutáž, tak i nějakou únavu, takže my si s tím musíme zítra trošku pohrát a půjdeme dál, budeme chtít samozřejmě vyhrát ten zápas a jak říkám, zase hráči, kteří nehráli, tak zůstanou prostor větší. Tak já jsem hlavně rád, že máme jenom takový lehký šrámy, že nemáme nic vážného, věřím, že to bude i po tom zítřejším utkání a že se vrátíme domů s celým kádrem a připraveni do ligy. Na to se každý z toho má samozřejmě obavy a strach, protože každé zranění tě nějakým způsobem limituje, takže já jsem rád, že to jsou třeba takový jenom ty natažený úpony nebo lehce natažený svaly, ale nemáme zatím žádné vážnější zranění. No, jasně, jsme optimisti všichni, říkám, kluci odpracovali, nemáme být z čeho nervózní, no, to, že jsme třeba prohráli ten zápas poslední, ukázalo to, ale že to mužstvo se rvalo ten výsledek, nakonec jsme i ty šance měli, protože jsme je zahodili, nedali jsme, ale hlavně hráli ve vysokém tempu a my jsme optimisti, že do té soutěže stoupíme dobře.